Tak, já jsem tu prezentaci nazval, půjčil jsem si slova písně R.E.M. It's the end of the world as we know it. To znamená, svět tak, jak ho známe, už brzy skončí. Což může být dobrá nebo i špatná zpráva. Tak uvidíme, k čemu dospějeme. Ten svět se mění a mění se velice rychle, to asi každý z nás vnímá. Ten důvod, proč se mění, je něco, čemu se říká takzvané exponenciální technologie. Exponenciální technologie, to je pojem, který vznikl na základě toho, že někdy v 50. 60. letech minulého století se začaly do našich životů vkrádat počítače, počítačové čipy. A ty mají tu vlastnost, že za nějakých roka půl, dva zvýší svůj výkon, zrychlí se dvojnásobně a zároveň zůstanou stejně drahé. To znamená, že to, ta technologie, kterou máme co dva roky k dispozici, je dvakrát silnější a můžeme s ní dělat mnohem zajímavější věci. A to už se děje od těch 60. let, kdy to definoval pan Moore. A má to jeden háček. My nejsme úplně dobře vybaveni na to přemýšlení tímhletím exponenciálním způsobem. Lidstvo se po desítky tisíc let vyvíjelo velmi lineárně. To, co jedna generace vynalezla a na co přišla, se velice jednoduše kolem táborového ohně dalo předat té další generaci, později možná skrz nějakou knihu, ale ten objem těch informací byl poměrně malý. To znamená, že jedna generace dokázala dobře naučit tu druhou vše o tom, jak svět funguje. To se začalo měnit právě v tom minulém století a ještě výrazně v tom současném století. Takže my, když se na tu budoucnost díváme, tak předpokládáme, že když dneska máme iPhone 10, tak za 5 let bude iPhone 15, bude mít ještě větší kameru a možná vydrží i den a půl nabitý, ale ono to může být taky úplně jinak. A to, jak jinak by to mohlo být, jsem shrnul do takových 3 oblastí, kde si myslím, že podle toho, co vím a co dokážu zjistit od lidí, kteří se tím opravdu seriózně zabývají, tak jsou zhruba nějaké 3 oblasti, kde se v nějakých příštích 5 až 10 letech to lidstvo může opravdu proměnit velice dramatickým způsobem. Říkám tomu, že se science fiction, neboli vědecko-fantastická literatura, proměňuje v realitu. Tak ta první oblast je něco, čemu říkám automagický svět. Spojení slova automatický a magický. Proč? Protože ten svět skrze obrovské množství senzorů, které nám neustále ovšem dávají informace, skrze propojenost, která je čím dál tím vyšší a rychlejší, a hlavně skrze umělou inteligenci, která všechny ty data sbírá, zpracovává a nějakým způsobem s nimi dále potom pracuje a pomáhá nám, tak se stává jakoby velice automatizovaným a bude to ještě mnohem dále. Odhaduje se, že zhruba do 2-3 let bude po světě trilion nějakých senzorů, které budou ve všem, nebudou jenom v nějakých zařízeních, ale budou i v běžných výrobcích, na jedno použití, v obalech, v ulicích, v budovách, v oblečení, v podstatě pravděpodobně i v těle v nějakou chvíli. Takže budeme schopni celou, nebo kdykoliv, o čemkoliv, v reálném čase vědět, co se v tom děje a na základě toho se rozhodovat. A nad tímhletím obrovským balíkem dat bude taková vrstva umělé inteligence, kterou budeme pomyslně nosit kolem sebe a budeme jí mít jako takového asistenta, který za nás bude dělat velkou spoustu rozhodnutí. Ten náš virtuální AI asistent bude znát nás mnohem líp, než se známe my sami, bude vědět, jaké máme zvyky, co preferujeme, v jakém jsme zrovna zdravotním stavu, co naši blízcí a tak dále a tak dále a bude na základě toho
utvářet ten svět kolem nás a magické to je proto, protože to bude dost neviditelné. Takže naše lednička nikdy nebude prázdná, naše auto bude vždycky v tu chvíli tam, kde ho potřebujeme a náš oběd bude vždy v tom ideálním složení, které potřebujeme zrovna pro tu hladinu cukru, kterou máme v tu chvíli v krvi. Tohle se bude dít, bude se to dít samo a krom toho, že se to bude dít nám, tak se to bude dít městům, které získají tuhletu inteligenci, určitý centrální mozek, který je bude řídit a optimalizovat všechny různé třeba toky lidí, informací, zboží a tak dále v nich. Takže ten svět se začne velice přizpůsobovat nám a našim životům. Druhá taková oblast, která jde ještě mnohem dál, je oblast, kterou jsem souhrnně nazval Homo Deus, což jsem si vypůjčil titul knihy Yuvala Harariho, který pojmenoval v tomhletom velice převratný moment v dějinách lidstva a to moment, kdy my začínáme přebírat tu klasickou darwinovskou evoluci do vlastních rukou. Ten obrázek možná může vypadat trošku strašidelně, ale to, co tím chci říct, je v podstatě to, že dnes díky všem těm technologiím, které jsem jmenoval, tak se nám začíná dařit pracovat v biotechnologiích a v genomice a v dalších jiných oblastech s lidským genomem a s dalšími věcmi, jako jsou nanoroboti, takovým způsobem, že vlastně začínáme být schopni měnit to tělo vlastně zevnitř a od základu. Ten jeden třeba z lidí, kteří přijedou do Prahy v září, tak je vědec, který vymyslel metodu CRISPR, možná jste o ní slyšeli, a to je nová metoda, která umožňuje editovat genom takovým způsobem, jako kdybychom ve Wordu dělali cut and paste. Je to levné, rychlé, přesné. A to umožní zase spoustu dalších věcí. Na jedné straně třeba vytvářet různé genové terapie přímo šité na míru, které budou levné a budou schopné nám vyléčit nemoci, které jsme dosud schopni léčit nebyli. Na druhou stranu samozřejmě se ale tam ten vývoj nezastaví a lidé, i když bychom si my třeba tady nakrásně v Evropě rozhodli, že těmhletěm experimentům zabráníme, tak v jiných zemích typu Číny nebo Ruska určitě v tomhletom tak přísní na sebe nebudou. Takže se pustíme i do oblasti vlastně vylepšování člověka. A ať už je to skrz tuhletu biologii, anebo ať už je to skrz nějaké kybernetické technologie přidané do těla. A jakmile se tou cestou pustíme, tak už asi nebude návratu. Třetí taková oblast, která se do téhleté škatulky také dá napojit, děkuju, tak je brain computer interface, to znamená propojení mozku s cloudem, s počítačem. Zase je to technologie, která na jednu stranu poskytuje obrovské možnosti. Představte si, že se dokážete s kýmkoliv telepaticky přes technologii spojit ve světě, stejně tak, jako když si pošlete dneska e-mail. Na druhou stranu samozřejmě to klade taky velké otázky, co se týče soukromí, lidských vztahů a tak dále. Třetí oblast, která se netýká ani tolik, nebo která se týká lidstva jako takového, ale netýká se naší planety, tak je oblast, které říkám poza zemí. Znova, je to něco, co nám přijde jako science fiction, ale když se podíváme na to, co už na nejbližších 10 let je v plánu, jak od soukromých společností typu SpaceX nebo Blue Origin, nebo od institucí typu NASA, tak tady máme permanentní obydlení, osídlení měsíce, máme tady první pilotovaný let s lidskou posádkou na Mars, to znamená, je tady opravdu nový
takový ten vesmírný závod, který probíhal v těch 60. 70. letech, tak se vrátil. Mimo to, v podstatě, když zůstaneme v úzovkách při Zemi, tak to obrovské množství nových satelitů a různých satelitních uskupení, které se teď dostává na orbit, tak nám umožňuje dělat takové věci, nebo tak umožňuje skrze data, která jsou čím dál tím přesnější, jako fotografie a různá měření a různá termoměření a tak dále, tak umožňuje vytvářet úplně nové služby, které může využít v podstatě jakákoliv firma. To, co dřív před 15-20 lety mohla dělat jenom americká vláda nebo NASA nebo ruská vláda, tak vlastně dneska má k dispozici běžný podnikatel a může nad tím stavět nějakou novou službu typu sledování pohybu kamionů konkurence nebo zaplněnosti nějakých parkovišť před obchodním domem a tak dále. Takže tyhle tři oblasti, které všechny mají nějaké a budou mít nějaké reálné dopady na náš život už v nejbližší dekádě, tak v podstatě dávají tušit, že ten svět bude, i kdyby vyšli z 20%, takže bude výrazně jiný, než je ten dnešní. A to nám vytváří z mého pohledu jak obrovskou příležitost, tak obrovskou zodpovědnost. Ta příležitost je opravdu v tom, že bychom měli být jako lidstvo schopni vyřešit obrovské problémy, které jsme dosud nikdy v historii schopni vyřešit nebyli. Ať už je to, ať jsou to nejrůznější nemoci nebo nejrůznější nedostatky, typu nedostatek vody, nedostatek vzdělávání, nedostatek energie v různých oblastech, nedostatek jídla. Takže máme, opravdu stojíme na prahu, kdybychom v naší generaci měli být schopni vyřešit tyto problémy, které sužijí lidstvo od nepaměti. Vedle toho každá ta jednotlivá oblast nebo technologie tak má takovou obrovskou sílu změnit náš život a změnit i podstatu života od základu, že se s tím váže obrovská odpovědnost to využít správně, využít to dobrým způsobem, využít to tak, abychom se vydali tou cestou blahobytu pro všechny a ne tou cestou toho Terminátora, kterýho všichni známe z těch filmů. No a já, když jsem tohleto pochopil, tak mě začalo to téma ohromně zajímat a rozhodl jsem se, že je potřeba, aby se to dostalo mezi co nejvíc lidí. Takže jsem se rozhodl, že začnu pořádat akci před 3 lety, která se těmihle tématy zabývá. Ta akce se jmenuje Futureport Prague. V září 10. 11. tady na pražském výstavišti, akorát trošku vejš, bude už třetí ročník. A přesně tenhle typ témat, ať už na téhle té vizionářské, anebo na mnohem praktičtější úrovni, budeme v tom září zase tady zkoumat. Přivezeme stovky ukázek technologií, nejrůznějších inovací, technologií, které jsou ještě experimentální, nebo které už se teď zavádí do světa, tak aby si každý mohl ty věci osahat, vyzkoušet, udělat si na to vlastní názor, bavit se s těmi lidmi, které je vytvářejí. A vedle toho to budou na 70 řečníků asi z 25 zemí expertů přesně na tyhle ty oblasti. To, čím se budeme zabývat, je zhruba tahle ta desítka oblastí. Je to budoucnost učení, zdravotnictví, dopravy, budoucnost měst, budoucnost toho vesmírného objevování, budoucnost soukromí, velice zajímavé téma s těmi všude přítomnými senzory, budoucnost financí, komerce nebo obchodu, sportu, výroby. A budeme si taky dívat na ten inovační ekosystém, který je tady v České republice, který těmhletěm technologiím vytváří nějakou živnou půdu, aby tady mohly taky vznikat. Nějaký první takový jako vlašťovky, highlighty, které můžu odhalit, které tam uvidíme, tak bude třeba elektrické kolo od Škodovky, Clement a jejich elektrický vůz Ivy. Bude tam pojízdná laboratoř a experimentální prostor FabLab od Jihomoravského inovačního centra.
nebo třeba Escape Room, taková ta únikovka digitální, velice zajímavá od Red Bullu, která nikdy v Česku nebyla. Takže za mě ten svět, tak jak ho teď známe, opravdu brzy skončí. Já doufám, že k lepšímu. Já se cítím nejenom fajn, jak zpívalo R.E.M., ale cítím se tím hodně, hodně energizován a nabit. A hlavně i kvůli tomu, že si myslím, že Česko jako takové, díky svojí tradici, díky svému technickému vzdělávání a díky tomu, jak chytrý a přičinlivý tady lidi jsou, tak má obrovskou možnost a obrovský potenciál stát se minimálně na evropském měřítku silným hráčem v tom, kam ta budoucnost jde, a přispět do toho tím naším způsobem, tím naším pohledem na svět, tím naším pohodářstvím, tak, aby i to se promítlo do toho, jak ta budoucnost bude vypadat. Takže díky za pozornost. Tady na mě kontakt, kdyby někdo se chtěl na něco k tomu zeptat nebo pokračovat nějak dál v diskuzi, a uvidíme se v budoucnosti, doufám, 10. 11. září tady v Průmyslovém paláci nahoře. My teda říkáme, že budoucnost je teď, ale tohle byl Martin Holečko teď tady na scéně, Experiment Speciál, ten potlesk. Pojďte ještě jedno kolečko. My to potřebujeme trošku do toho facebookového přenosu dostat.